Takže čau, já jsem Kikina, vítám z dalšího videa z Robloxu a dneska si zase zahrajeme Counter Roblox Offensive. Já už to zapínám. Tak. Musíme počkat. Ok, už to začíná načítat. Tak asi jdeme, teda, jako já nevím, která je mapa, ale já bych asi radši šla do teroristů. Já půjdu do teroristů. No, teď jsme do teroristů, bože můj. Ok, nic, mrkám se tady na nějaký týpky. Tak ještě tu jeden teda. Od nás, což asi nevypadá moc nadějně. Trošku nechápu, je 0, 0, 0 a je to 0, 0 a... OK, vyhráli jsme. Jo, dobře jsme vyhráli. Aha, tak to jsme si moc nezahráli. Dobře, dáme Dust. Prosím, Dust. Dobrý, Dust vyhraje. Counter terorista. To trošku přemýšlí. Dobré, už máme. Ok, nic. Proč mu tam dlouho? A nemáme go. Tak vlastně, že budeme ještě. Kako už nebude. To nás se nepochybí. Ticho. Tak já to chci vzít a kde vzít. Tak já už ji mám. Co mohla vystřelit? Halo? Proč jsem? Halo? Stalo se. Komunc. Jak to? Že jsem nemohla vystřelit. Byla podívat na pánu. To je tak špatná. Už jsme zvašili, že to číst, to stojí kolikátek věcí. Ježišmu. Já ještě zvět stran. Já mám tak 2v1, cítit. Náš je tam. O, 1v1, kámo, tak to bys mohl dát. Co si stalo tomu druhému, jestli to... Jo, ty to kilnu, no. Dole, on mě neví. No, tak to je teďka jinak dál. Takže nevím, kámo. Ok, já si koupím 4A4. Ok, takže asi
se tu, kámo, ty tam nikdo není. Co dělá, kámo, tak blbě. Ježiš, to by se to odrazilo. Měj se, kámo, to si pěkně pokaděl. OK, teď jsem rád, že se to taky, to bude asi číselný, teďka budu na dnes. Co teď mám, to asi mi nejoblíbenější rozdělení, tady je. A jít dávat celkem jako pohoda. To jsem nechtěl. No tak jako dohra, fakt, že na ní budeme mít. Mám chuť si prostě vzít. Tak jo, hoši, pojďte, to zvládnete. Ok, kde jste? Ale tak já mu to bych jako mohl to dát. Hezký. To si jinak dal. Kámo s pistolkou. Tak ten je tvůj, kámo, ten je tvůj, utíká. Hezký, kámo. Musí. Hezký, ty jsi dal, ty mě dokážeš. Protože bych to nešlo. Nožičko už asi nemám. No, ok, tak. Ještě 650. Půjdu tudy, protože tam už půjdu, podle mě. To spůjde vlastně, což je strašně. Kámo. Já jsem se bíla. Nevím, protože já jsem furt držela, a ne, že bych to prodrkávala. Jsem držela, takže to je pěkně na prd. OK, tak. A kámo, jo, tak tomu dáš hezký záda. Jestli... Kámo, to budou záda. Střelej do něho. To je blázen. Pozor, jenom neřekl, já jsem dala jeden. Já na to nemám. Ču 200. A určitě. Dáš, no tak jako. Takže nemám nic, všechno. Jsem při svůj situace. Je tady každý je. To má, za to, že tady za... Oh. Já mám zbraň? Zbraň? To teda za všechny prachy. Ok, ale co jsem to palec. Ok, to čistě. Jdeme trošku rámcu, ale asi na spolu. Já musíme ženu prostě. No tak já jdu ještě s ním, to já vlastně pad nebudu. No tak, asi trošku víc. Jenom pak jako trošku. Odvá to. Úplně v pohodě.
Ne, takový double kill, to stejně nikdo nečeká. Kámo. Čekaj dál. Magnus. Kámo, tak sněrčí jako snipu, ale snipu nejde. Takže takže prosím týpku, ne, mi tam blíže. No. Must win. Strašně moc peněz. Harry. Do něho se netrefil, ale jsem chtěl stoupnout, no, tak je jdu dobře. Čistý, kámo. Teda možná nemám. Že jsi to vzala. A teď si moc brindě ještě. Máme peněz dost, můžeme s tím hrát. Ještě jeden. Vypadá to, že to jde. Ne, nejde to. Vypadá to načne. Chtěl to vypadá. Už tady taková hromada. Prostě fakt nevím, jak to může být, jestli někde zalezlej. Okay. Okay, no dobře, tak se na to sama. Hej, Yoshi, je. Není možný, snad ne. Ty kráso, seš. Jaký divný. Znám třeba. Kamo. Nechápu, kde může být fakt jako. Není třeba taky dívky. Nevím, kde bude. OK. Takže se s váma loučíme. Čau.